ne, teď už se dost potkáme asi. 20. Ne, jsi za mnou. Dobrý. Deset, devět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna, start! Dobrej! Endeavor, start! Deset, devět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna, start! Start dobrej! Tak dobrej. Já nevím, kde mám loď. Levo bok mám. Folkman. Levo bok mám, pešek. Folkman je levo bok mám. To my nepoznáme. Ty máš vyprávat chvílu. Co pak o tobě to vím? Ale Folkman, ale Folkman by mohl něco udělat. Mikulka, Koláček, Šimůnek, Zeman, Mrákota, start. Kroupa start. Kozák. Jiříku, díky. No. Za to zelený je. Tak hoši, zamykáme to. Na dvakrát. Ano, výborně. Potlesk. Že ty to točíš takhle, jo?